Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na datadisk ke hře GTA 4 The Ballad of Gay Tony. No a my můžeme pokračovat, takže další mise. Tak fajn, do toho asi budu muset nějak kecat, protože jo, nechci, aby to dopadlo tak, že bych tuhle tu kascénu musel nějakým způsobem vystřihovat, abyste ji, vlastně chci, abyste ji mohli vidět, a ne, abych to musel zase nějak střihnout, takže asi tolik tomu, no a jo, je to ještě ta hudba nebo ne, ha? Jo, vypadá to, že ta hudba tu pořád je, takže do toho budu muset, budu prostě nucený pořád nějak mluvit, takže tolik tomu a dívejte se na něho, kruci. Zlatá zbraň, no, opravdu skvělý. Sakra. Ach jo, ok, vypl to. I think I can handle any more of that shit, partner. I'm talking something seriously intense. How about a mother fucking noose tank? Give it up, bro. Come on. Come on! Hey, what you need a noose tank for, man? What are you, crime fighting now? I want it. Come on, baby, you and me doing our tank thing? Just rolling like some desert storm niggas, huh? Ooh, Chinese person! Bye-bye, nigga! You fucking ridiculous, man. Hey, man. Money, is it money? Is that money you want? Here, have it. But come on, let's go get this thing! Come on! Ale no tak, proč sakra zase musel pustit ty... Ah, výborný. Tak, fajn, vypadá to, že jo, teď je zase jeho chvíle, skvělý. Ona z toho asi taky není úplně nadšená a... No tak, proč to sakra nemůže... Počkat. Nádhera. Welcome, papa. This is my business associate, Mr. Lewis. Mr. Lewis. Allah, he is the greatest technical advisor in the whole city. And this is his wife, Jaundice. Careful, motherfucker! Yes, and you know, we were just having a little creative meeting and things went a bit crazy and I somehow lost my pants. But you know, papa, I tell you, you're looking very well. I knew how disgraceful you were, but I didn't realize quite how shameful you were. Things are not how they look. Things do not look good, son. Don't judge a book by its cover, father. That's what you taught me. When a book is called guns, drugs, hookers, and no pants, I think I don't need to read it. But you know, these people, they mean nothing to me. In fact, they're just going. Go, get out. You, Mr. Lewis, take your wife, Mrs. Lewis, and may I say, madame, this is not a very appropriate way for a married woman to dress. I told them many times, father, this is a disrespectful way to dress. Do they listen to me? Yeah, no, never. And you, by the way, I'll text you in about 1 minute about the time, okay? The news tank? Shh! Go and leave! Right now, don't you dare come back without knocking first. These people are a disgrace, papa. But I tell you, moving swiftly on, you will be very proud of my plans I want to show you for the Imperial Amir Towers. I tell you, papa, magisterial doesn't do justice to it. Tak, fine. Yusuf? Tak jo, těší mě, že si můžu opět vzít tady tohleto auto, protože je určitě nově opravený, takže ho budu muset zase, teda budu ho moct zase extrémně rozflákat. Jo, už to začíná, už je trochu poškrábaný, ale zase spraví to stačí jenom přelakovat, horší bude, když to nějak extrémně ťuknem. Tak, fajn, no. Hodíme si tady tenhle ten pohled. Tak jo, tohle auto před náma, ok, ale... My máme teďka svoje a jsme na místě.
Téměř. No tak fajn, jdeme do té helikoptéry. Tak fajn, auto tady necháme odstavený, ale byl jsem línej to nechat tam u toho chodníka udělat pár kroků, takže to prostě necháme tady v té cestě. Jo, ok, jo, my letíme, já si říkal sakra, že to neletí, tak fajn. Poletíme teda blízko toho obrněného vozidla. Nevím, jestli to je přímo tank, či co tam říkal, ale uvidíme, no, jdeme teda na to, nevím, jak daleko to je. Bylo by moudrý se na to mrknout, ale... Tak, fajn. No, tadyhle to je, dívejte se na to, to je i s vrtulníkem, takhle ve vzduchu. Tak, fajn. Dobře, OK. OK, počká, vezmeme asi... Ne. Krucinál tohleto míření. Ne, ještě kousíček. Ne. Ale no tak. O, přiblížení. Ne. A kde to sakra? Seru na to. Střelíme tohle. Jo. Teď to chcem mistrovskou střelu. Nádhera. Tak jo, rychle pryč, počkat, musíme, přeskočíme to tu, já bych řekl, že jo, ale no tak musíme najít lepší pozici, tadyhle. Tak, fajn, skvělý, a jde se nasedat, hohoho, nastupujeme, skvělý, a co teďka, ha? Jo, OK. Tak ti budou asi rychle zlikvidovaní, jak se na to tak koukám. OK, tak fajn, skvělý. Jdeme zlikvidovat ten posraný vrtulník, akorát že... A, nádhera, to by bylo. Tak fajn, ještě někdo. OK, tohle to vyřešíme hnedka. Tak, rád, tohle to je excelentní. Tak jo, jdeme zničit pár aut a taxíky, který nás nevozí přímo na místo. Tak jo, sakra, on hoří. OK, tohle jsem úplně nechtěl. Ne, sorry. Tohle nebylo v plánu. Tak jo, objedeme to tady, dívejte se, kolik je tu těch policajtů. Já jsem mi sakra neměl tak srát. Ale když je to tak zábavný tady s tím letím kruci. O, ano, tohle to je mise. Tak, fajn, pořádně tu roztřískat pár aut. Opatrně, ne. Skvělý. Počkat.
OK, teď jsem vážně myslel, že je to ztracený, vážně jsem myslel, že jsem to nějak posral a že už se z toho nedostanu, ale vypadá to, že ne. Že je to v pohodě, akorát, že jsem se tím dostal do dalších menších problémů, skvělý. Vypadni mi z cesty. Tak, fajn. Prostě je to jednoduše, takhle odstřelíme, tak jo, teďka se jenom dostat rychle. Rychle dál od nich, fajn, na si to vezmeme tadyhle. I když tady to taky nikam moc nevede, jedině, že bysme to... vzali touhletou cestou, skvělý. Sorry, stál si v cestě, bro, musel jsem tě přejet. Sakra, ale tohle je excelentní. Ale no tak, jak mě sakra mohli zase... on mě vážně odhalí při jakýkoliv. Dobře, budeme muset najít jinou cestu. Jak se tady má dostat? Tak, možná se mi právě našel. Ale no tak, kdo mě sakra tadyhle viděl, no, v tomhletom blbým okruhu? Tady mě vážně nemohl vidět vůbec nikdo. Tak, kolik máme hvězdiček? Dvě, já už asi do nich nebudu střílet, když... kruci, je to tak lákavý, no. Vypadni. Tak, aspoň takhle odmrštíme. Tak, jo, teďka vážně... potřebuju... najít nějakou dobrou cestu, kde se jim ztratím. Tak, jo, hodíme tady tyhle ty zbytečný auta. Tak, doufám, že není dole, doufám, že je někde na... on je dole. On je dole, tady tenhle ten policajt. Kruci. Sakra, tohle to je dlouhá naháněčka, no. Tak, vypadni s tím svým blbým autem. Teďka projíždím já, a jestli se mi někdo postaví do cesty, tak to skončí přesně takhle. Tak, fajn. Už máme jenom jednu hvězdičku, dobrý, to bude pravděpodobně tím, že neděláme nějak extra bordel. Ale s tímhle tím utéct vážně, tohle bude oříšek, no. Ale vypadá to, že už se jim, jo, už se jim ztrácíme. Tak fajn, odvezeme teda tady tohleto luxusní vozítko tam, kde má být. Nevím teda, jak moc jsme jeli tím správným směrem, když jsme ujížděli, každopádně... na to se můžeme hnedka mrknout. Tak fajn, rozhodně není podezřelý, že tu teďka jezdíme s tím letím, s touhletou opancéřovanou mrchou. Tak fajn, hlavně nesmím můžu dělat tady s tím letím žádný ten. Žádnej bordel. Tak fajn, hezky opatrně. Doufám, že mi nikdo nebude stát v cestě a bude to v pohodě, i když dívejte se na to. Sakra, to je pomalý do toho kopce, jestli to vůbec vyjedeme, ha? Počkat, tady, dobrý, už jsem myslel, že se tu platí ty, že se tu platí ten poplatek za ten vyjezd, ale vypadá to, že ne. A ještě, že ty auta sakra jsou za náma, protože jinak by to nedopadlo dobře, kdybych tady projížděl a byli přede mnou. Tak, fajn. Jinak jo, kdyby jsme platili ten poplatek, tak bych chtěl vážně vědět, co by udělali, kdyby tu přijelo tady tohleto opancéřované vozidlo a jo, dával jsem jim poplatek skrz tady tohleto malý okýnko. Tak jo, uhněte. No, co se dá dělat? Tak, fajn, trošičku, byly tam trošičku nějaký ty ťukance, ale... myslím si, že to všichni přežili. Tak jo, zdravíčko, co si myslíš, že pojedeš proti mně? Ne, tady jedu jenom já. Tak, fajn, zaparkovaný auta.
Ne, moc mě to vážně nezajímá. Tak fajn, ok, už žádnej bordel, aby mě vážně těsně před cílem nezačali to pronásledovat, takže dovezli jsme to úspěšně. Je to tam. Yusuf, bro, where you at, man? Over here, man! Where? Up here, motherfucker! Shit, stand back when I pick this thing up! Okay, man. Thanks for everything, bro! You're a fucking diamond! Don't mention it. Nádhera. To bysme měli. Tak jo, čas jsme nesplnili a... Cože? Však jsme měli... My jsme zničili málo aut? No možná ne těch možná těch policejních, jo, no, když to tak vezmu. Já jsem hlavně se staral o ty helikoptéry, víte, na ten billboard. Buď to mám špatně já, anebo jim pěkně... No, ok, už je to v pohodě. Už jsem myslel, že mají nějaký interaktivní billboard, který jim dost solidně glitchuje. Tak, fajn, jinak, to bychom měli. Příště asi se vrhneme na další mise, jelikož tahle epizoda bude trochu kratší. Takže i tak, jestli vám video líbilo, budu rád, že tu mrsknete ten like. Nebo nahodíte odběr. Díky moc za vaši podporu. A to už bude pro tenhle ten díl. Tak vše. Tak, lidi, čaute!